Dobrý den, jsem Jana z Naberte kurz, což je organizace zabývající se pomocí hráčům hazardních her a jejich blízkým. V rámci týdne zodpovědného hraní máme podcasty a jedním z nich je dnešní podcast, který se zaměřuje přímo na poker. Tým Naberte kurz. Se mnou teď ve studiu sedí Tony, který je pokerový hráč s bohatou zkušeností a já tě, Tony, poprosím se představit. Ahoj, tady Tonda. Hraju to asi řekněme 13 let. Jezdil jsem více po velkých turnajích, po velkých kasínech, ale většinou v České republice. Máš se sebou nějaké úspěchy v oblasti pokeru? Nějaký větší úspěchy tam mám, nějaký výhry, nějak bych asi nerozebíral, jestli jsem hodně dobrý hráč nebo hodně špatný hráč, to asi záleží na tom, protože v pokeru to není jenom štěstí, je to i matematika, je to prostě daleko složitější, než si člověk myslí. Je v tom hodně psychologie a další věci. Děkuju. Co se týká tvých zkušeností, tak já ale vím, že máš zkušenost i z druhé strany. Ne přímo jako hráče, ale rozdávání karet. Ano, každý pokerový hráč má občas smůlu a to štěstí a když se karta obrátí a pak se říká, že to je smolný období, který může trvat klidně několik měsíců, několik let, tak jsem přestal úplně hrát potom poker a začal jsem to brát z druhé strany, že jsem začal rozdávat, abych se začal soustředit i na ty hráče a mohlo by mi to třeba pomoct v budoucnu zase k hraní. A co ti motivovalo vlastně pro to smolný období? To je, když jdeš na spoustu turnajů a neumístíš se ani jednou na placeném místě. Někomu to dojde a zamyslí se nad tím a něco s tím dělá, buď se učí víc poker, a nebo tam prostě chodí a nedojde mu to. Chodí tam pořád hrát a nechává tam spoustu peněz. Takže ty si vycítil, že teda nějakým způsobem už to jako moc nejde, takže jsi se rozhodl přejít teda... Nejdřív jsem si dal úplnou pauzu a potom jsem se rozhodl, že začnu i rozdávat. A jaký to vlastně jako bylo přejít na ten druhý břeh? Dost složitý, protože jsem jakože hodně známý mezi pokerovýma hráčema. Známe se všichni osobně. S každým jsem skoro seděl minimálně jednou u stolu, ne-li víckrát. Znám spoustu i celebrit jako herců a zpěváků. Takže to bylo docela legrace. Najednou si sednou na druhou stranu, sledovat, jak oni hrajou, jak se u toho rozčilují, jak se u toho motivují, demotivují a tak. Jo, to je samozřejmě jedna z možností, že když člověk jako vycítí nějaký vykřičníky, že už to tady teďko vlastně jako moc nejde ta hra, tak přesně může přestat, může jít na druhou stranu, anebo potom vlastně jsou lidi, kteří v tom třeba jako setrvávají dál a čekají, že se ta karta vlastně jako obrátí. Jo, spíš mě jenom zajímá, jestli máš třeba ze zkušeností někoho, u koho třeba víš, že ho poker jako fakt semlel. Spoustu. Jsou lidi, kteří, když jsou třeba pauzy, tak se přesunou k automatům. Zabijí čas u těch automatů, čekají na ty kamarády. Dřív to jako ten poker měl úplně jinou úroveň. Dřív se tomu říkalo freeze out, koupila si jeden vstup do turnaje, vypadla si a pro tebe ten turnaj skončil. My jsme to dělali tak, když jsme byli v Praze, tak jsme vypadli z jednoho turnaje, jeli jsme do druhého kasína a hráli jsme další turnaj v jiném kasínu. Dneska už to... Protože už se do ní nedalo naskočit. Ano. To je prostě na jeden vstup. Byl to dražší turnaj, ale daleko hodnotnější, protože lidi hráli víc opatrnějíc a ten poker měl nějakou úroveň. Dneska, aby tě tam udrželi, tak se platí re-entry, že si můžeš několikrát třeba během 2, 3, 5 hodin můžeš pokaždé nastoupit. Takže ty vypadneš, když pokladně koupíš si znovu vstup a jdeš dál. 5 hodin. Pak se to zastaví, konec registrace a pak už jenom to, co máš před sebou, s tím hraješ. Takže ty si nejdřív můžeš jako dokupovat ty žetony dál. Takže něco jako keška? Ne, to je turnaj. To je turnaj a tam to nemá hodnotu peněz, to jsou turnajový žetony. Keška to se hraje o peníze, prostě dáš 1000 korun, dostaneš 1000 žetonů, mají hodnotu 1000 korun. To, co vyhraješ nad hráčema, tak ty peníze půjdeš na pokladnu a proměníš za normální peníze. A můžeš taky naskakovat pořád a pořád. U kešky je to neomezený. Dokud máš peníze a dokud tam se vlastně nezavírá nikdy, takže dokud jsou hráči a chce se hrát, tak se prostě hraje, dokud ti to nepřestane bavit.
A vnímáš nějaký riziko právě v tom, že teďko ty turnaje nejsou, co bývaly? Jo, myslíš, že to může třeba i ten přesun samotného toho pokeru jako do nějakých kasín a tady na ty jako různé platformy, že může být nějakým způsobem jako negativní? Dneska ty kasína se snaží, aby tě udrželi u sebe. To znamená, že proto oni museli často doplácet. Tam se bere garance, abych to vysvětlil. Tam se bere garance, to, co tam zaplatíš ty za vstup a dalších x lidí, tak to je nějaký balík, to je ta garance a ta se potom rozdělí mezi ty hráče. Čím větší garance, tím víc lidí samozřejmě přijde, ale když je moc veliká a nevybere se to kasino musí doplatit ten rozdíl. Aha. A na tom byli docela bitý, takže se rozhodli, že udělají to multi-reentry, aby tam udrželi co nejvíc ty lidi, aby prostě neodešli. Takže tam zůstaneš, chceš hrát znovu, 20krát si to můžeš dokoupit. To nikoho neomezuje. Takže tam už vlastně začíná trošku ten gambling tady v tomhle. Pak už to začíná být dost podobný s tím, když půjdeš na kešku, tak ty skončíš v turnaji, nechceš už hrát turnaj, protože tam můžeš sedět den, dva, když jsou velký turnaje, a nemusíš pořád vyhrát ani korunu. Keška je výhodná v tom, že já si tam sednu, zahraju jednu hru s jedním hráčem, můžu vyhrát podle toho, kolik vsázíme, klidně 20 000 na jednu hru, můžu vstát a odejít domů. To mě nikdo nemůže zakázat. Ale prostě obojí je prostě už gambling v tomhle případě. Buď dobrý pokerový hráč, tak si určí hranici, řekne si třeba za ten večer utratím maximálně 5 000 nebo maximálně 20 000, ale to je dobrý pokerový hráč, vstane, poděkuje a jde domů. Špatný chodí pak za kamarádama, chodí do bankomatu, vrací se k tomu, když je rozčílený nebo rozhozený, tak se prostě zbalí, jde na automaty, nebo jde na ruletu, vsadí nějakou částku na červenou, na černou, vyjde mu to, dostane ranec peněz, sedne si na poker a zase to nechá tam. Nebo se mu zalíbí a zůstane na té ruletě. Já jsem udělal jednou to samý. Šel jsi na výherní automat? Byl jsem, na ruletu jsem šel. Aha. Byli jsme v Rozvadově a bylo nás tam asi 5 kamarádů dohromady. Já už jsem postoupil v pátek, jsem postoupil do neděle. Byl pátek, sobota byl postupující den. Kdo postoupil, vyhrál jeden z těch 2 dní, tak postupoval v neděli a dohrávalo se v neděli. Takže já už jsem v pátek měl vyhráno a už jsem se nudil celou sobotu, jsem neměl co dělat. To je velký, krásný kasino. A v sobotu kamarádi, kteří nepostoupili, tak naskočili znovu do turné, aby mohli v neděli zůstat a hrát, anebo by se zbalili a jeli by se domů. No já jsem se nudil a nechal jsem možná, že na kešce asi všechny peníze. Dostalo mi, já nevím, jestli 1000 korun. A přesně to jsem udělal, dal jsem to možná, že na nějaký číslo, ono to vyšlo, vyhrál jsem hromadu peněz. Šel jsem zpátky na kešku, tam jsem vyhrál mnohonásobně daleko ještě víc a zaplatil jsem si možná svůj jako nejdražší turnaj asi za 25 000. Tam jsem seděl asi 3 hry a šel jsem domů. Takže to mě docela pobavilo. Nebo domů do hotelu radši. Ale takže jsi v sobě našel tu záklopku odejít? To ano. A máš někdy zkušenost třeba s tím, že bys ji jako nenašel? Určitě. Stačí trochu alkoholu nebo závislosti. Znám lidi, kteří, když si sednou na poker, oni to berou závislost jednu jak druhou. Když je pauza, oni se nudí, sednou si k automatu, řeknou jenom 100 tam dám. Když vidí, že druhý vyhrává, tak tam dají taky něco. Pak zapomenou, že se hraje turnaj, zůstanou na těch automatech. A viděl jsem hodněkrát, že tam zůstali už na pořád. Po 2-3 letech prohrál celou svoji firmu. A chodil za náma počít si 100 korun. Což bylo šílený, protože vydělával hodně peněz. A jako těžko říct, jestli existuje nějaká záklopka, asi říkám, stačí trochu alkoholu a člověk se dostane do tranzu nebo je hravej a nechá tam všechny peníze. Musí spíš každý sám za sebe. Pokud se člověk prostě neovládá, tak můžeš na něho mluvit, můžeš být kamarádka, super kamarádka, kamarád, rodič, ale nikdo tě odtamtud nedostane, pokud nechceš. Ty lidi už stejně potom ani nevnímají.
A co se týká třeba, tohle je týden zodpovědného hraní, kdy se vlastně bavíme na různé jako témata i nějakých možností jako zodpovědných přístupů. Běží mi hlavou, jestli třeba i u toho pokoru využíváte někdy, nebo ty konkrétně třeba máš zkušenost s nějakým nastavováním sebeomezujících opatření, nebo že si dáváš fakt peníze stranou. Ty jsi zmiňoval teda, že peníze, jo, jako dobrý hráč? No, já jako myslím si, že hodně mých známých, kteří hrajou, tak si určí, řeknou maximálně 3krát si dokoupím a odcházím domů. Ale říkám, záleží to na každém z nich. Někdo si řekne, dám si 3 hry, pak jde na automaty, vyhraje tam něco a vrátí se zpátky k pokeru. Takže tam je to asi, já se tam třeba chodím dneska už jenom odreagovat. Už nechodím hrát velký turnaje, už mě to jako přešlo úplně, protože tomu se člověk musí hodně věnovat, aby tomu trošku rozuměl a aby opravdu jako vyhrával. A nejde chodit na turnaje za 5-10 tisíc pro zábavu. Musíš taky prostě něco vyhrávat. Takže když už tam chceš jít, tak musíš se někde umístit, musíš získat ty peníze, protože další turné stojí další peníze. Můj názor je jednoznačný. Žádný gambling to není. Pokud se tomu prostě chceš věnovat a chceš se tím i živit, což jde, ale musíš mít tu sebedisciplínu, určovat si prostě ty hranice, kolik jsi ochotná za ten den nechat v tom turnaji nebo na té kešce. Pokud si to neuděláš, tak tam necháš úplně všechno. Spoustu známých, co jsou po celém světě, živí se tím a mají to přesně takhle nastavený. Prostě máš nějakou částku, dneska se nedaří, nevadí, přijdu zítra znovu, zase se nedaří, jdou si zacvičit, jdou si zaplavat, cokoliv, ale věnují se tomu profesionálně. A profesionálně znamená třeba co? Že si fakt jako dávají na stranu peníze, se kterými hrajou, nějakým způsobem zkoumají strategie? Oni nedělají nic jiného, oni hrajou 24 hodin, hrajou na internetu, někdo hraje na internetu i naživo, jezdí po celém světě, vyhledávají ty velikánský turnaje, když už se jim začne dařit, tak jsou i podporovaný, že velký společnosti jako PokerStars a jiný, tak ti přispívají na cestu, na bydlení, na cokoliv, ale berou si samozřejmě potom nějaký procento z té částky. Ale spoustu věcí máš zdarma. Je to prostě, podle mě, já to tak beru, musíš umět perfektně matematiku. Tam jsou spoustu vzorečků, které musíš během vteřiny propočítat. Musíš si spočítat, kolik je v potu, jestli se ti vyplatí hrát, jestli budeš mít potom na další hru, kdyby si prohrála, co všechno ten hráč může v té ruce mít, všechny variace a kombinace. A musíš sledovat psychologii, jak se tváří, jak se hýbe, jak dýchá, ale jestli je to dobrý hráč, musíš brát, jestli náhodou si nemyslíš, že ty jsi špatný hráč, sleduješ ho, tak jestli to, co dělá, nedělá schválně proto, aby si zmyslela, že je nervózní a on je vlastně úplně v klidu. A protože víš, že ty to číst umíš, tak on to otočí. Jako většinou říká se to, nebo já jsem na to přišel, že nejhorší je, když pokerový hráč hraje pořád stejně. To je hrozná tragédie. Takže já, když půjdu nějaký turnaj a potkám tam 20 lidí, budu s nimi sedět u stolu, vždycky nad něma budu vyhrávat, protože vím už, jak hrajou. Ale jsou lidi, kteří právě jsou úplně perfektní v tom, že po 2-3 hrách najednou změní úplně přesný opak. Předtím se třepou a pak jsou najednou v klidu. Pak se zase začnou třepat. Nebo se ti dívají celou dobu do očí a pak si začnou povídat a tebe to rozhodí. Začnou si hrát s žetonama, což nikdy nedělali. Začnou dělat věci, které nikdy nedělali a ty pak nevíš. Jo, takže tam vlastně nejenom o ten poker samotný, o tu karetní hru, jde i vlastně o nějakou jako sociální hru, jo, v té skupině, která tam vlastně je. Hraješ o strašně moc peněz. Třeba nechci zmiňovat pořád jenom rozvadov, ale hraješ třeba o 5-10 milionů. Nebo 5-10 milionů euro. Tam jsou strašný nervy, ale jako strašný. Tam, když se občas to zvrtne a přijde tam celá Evropa, všechny národosti, tak tam se skáče i přes stoly. Jako. A ochranka má co dělat. Protože když vypadneš, já nevím, je placených 30 míst, projdeš 5000 hráčema a zůstane 30 posledních míst a ty vypadneš 31. a nedostaneš ani korunu, tak si asi umíš představit, jaký mají nervy u toho. A ještě k tomu, když ho vyřadí někdo, kdo měl třeba špatnou kartu a vyhrál jenom na náhodu, a potom už s tím nejde nic dělat. Nemá z toho nikdo dobrý pocit.
Takže jsou tam hodně silný nervy. No to je vlastně ten hazard v tom s tou náhodou, no, že vlastně nevíš, jak to dopadne. Když zhrneme vlastně to, o čem jsme se bavili, tak jak vlastně ten poker hrát, aby byl co nejméně rizikový, jak snížit co nejvíce jako rizik? No, necháš všechny peníze doma, vezmeš si tolik vstupů, kolik chceš tam nechat, takže si určíš tu hranici, řekneš maximálně 3krát si dokoupím, automaty nehraju, alkohol si dávat nebudu, prohraju to, zbalím se a odcházím domů. Už se tam nesmím vrátit, prostě to je ta sebedisciplína, pokud to nedodržíš, nemůžeš být nikdy profesionální pokerový hráč, protože profesionální pokerový hráč není gambler. On ví, kde má svoje hranice, ví, kde se má zastavit. Gambleři jsou lidi, kteří právě chodí na turnaj, koupí si 30krát ten vstup. Ale protože ještě můžou, tak klidně 35krát, protože chce si zahrát, nechce odejít. Chce hrát znovu a znovu a znovu. I když potom je to úplně nesmysl a nechal v tom 10 000 nebo nechal v tom třeba 20 000 a první místo je třeba jenom 10, takže se mu to nikdy ani nevrátí. To je vlastně úplně zbytečný hrát. Takže rozdíl mezi vlastně dobrým, podle tvých slov, pokerovým hráčem a nějakým problémovým je vlastně disciplína. Disciplína a samozřejmě musí se tomu věnovat, jakože nejenom hrát, ale musí se dívat i na různý videa, musí studovat knihy, musí studovat psychologii, musí studovat a cvičit. Hýbat se, protože u pokerového stolu jenom sedíš, tam sedíš klidně 17 hodin v kuse, jenom se vstaneš, jdeš na záchod nebo máte pauzu, ale jinak tam furt jenom sedíš a sedíš. Takže pravý pokerový hráč chodí ještě potom do posilovny, plavat, do přírody, aby se odreagoval. A když tohle dodržíš a životosprávu, jako správně ještě jíst k tomu, tak se tím dá úplně v pohodě živit. Já ti moc děkuju za rozhovor. Jo, taky děkuju. A vám děkuju za to, že jste si nás poslechli, těšte se určitě na další podcasty, mějte se pěkně a naberte kurz.